Tak zrýšku, dámy a pánové. Je tady Sadlovo, s ním Bráška Barnet a jdeme na to. Blood of Exile. Jo, to se ze streamu hodí tohle. Už to je klasika. Se to leblí strašně pomalu. Tak, jsem in game. No, u nás to ani nevyhodilo z party, super. Už musí schodit už vyšší mapy, no? Dá tam něco asi. Ale tahle flaška je to k něčemu, já ti to hodím do lidé stěžky, jo? To proti nějakým kruskám a tak. Tak, helma, rukavice, boty, weapon, jeden prsten, pasek. Takže tu dneska není Jiří. Nevím. Druhý prsten a ráhy, díky. Ty brdě. Já nemám. To potřebuješ. Možná mám, já jsem si... To je měna zbytek. Ale budu asi potřebovat jeden náhledník. Dík. Tyba, čest kvůli mám. Hej, mám, ale nemusíš mi dávat, jo? Aha, ta helma je velmi modrá, vole. What you need? Wash your back. Hail. No, takže mi padl jeden ten Exalt. Mám nějakých 5 chaosů, jeden Exalt. A ještě mi padl nějaký silnější mate. Je to je... Jdeš. Najít. Ty mě napínáš. To napínají, viď? No, míň, kdybych to našel, že jo? Ty máš dropuchu, jo? Jo, koupil jsem si hypnožábu. Hypno to udá, jo? Jsi říkal, že bys mi mohli volizovat. Hele, ono... Jestli si budeš chtít koupit ten pás. No. Tak
se ti spíš vyplatí, protože ten pás stojí 300 pointů. Uh-huh. Takže v podstatě 300, teda 330 amerických dolarů v podstatě. 330 dolarů to není? Ne, 330, 30 dolarů. Jo, nevím. Já jsem se opravil, ale jsi mě asi neslyšel, to je jedno. Jo, to nebylo slyšet, sorry. To se ti víc vyplatí koupit si ten pak za těch 30 dolarů, kde máš i 300 pointů a můžeš si za to koupit i pás. Jo, vidíš, to mě nenapadlo. Ale já jsem, já nevím vůbec, ty jsi to koupil? Ne, já se ptám, ty už jsi to koupil, viď? Ne. Já to nevidím. Tak se na to vyser. Jdeme, jedem. To bych nedohledal. Já jsem to jednou. Jo, on je to exotický. Jmenuje se to Tainted Chromatic Orb. Tainted Chromatic Orb. To není moc drahá věc. Škoda. To slouží k úpravě vlastně krupkých itemů. Tak pojďme. No, já jsem připravený. Ale je to nějaký malý, ne? A to na druhýho bosse, jo? Jo. Ta podpora má, že ty bosse, co jsme porazili, že jo? Aha. Tak mačky na ten prostředek. Mačky, já pozbírám nějaký ty věci. Čím se ti hodí point do atlasu. Asi se to hodilo, jak to máš kytl. A? To je zatím všechno. To už jo? Jo. To mi ven, ne? Já jsem to udělal, abych mohl sbírat další bosse, víš? Jo. Dalších map. Jo. 8 plus. Dělal jsem dneska nějaký vyplay, tyjo. Osm plus, zatím máme nějaký sedmičky, tak tam odlepíme ty sedmičky. A co, půjdeš dovnitř? Jo. Ježi, já to mám daleko. Mikrák. Ty tam toho máš zase? No, to jsou všechno levný kraviny. Totiž za 300 pointů, jak máš ten pák, no. Tak dostaneš medvěda s lucernou. No. Který ti vstupuje vozík vlastně v tom dole. Jo. A myslím, že ho můžeš nosit i normálně toho medvěda jako peta, ale nejsem si... Jo, nosej ho tu lidi. Viděl jsem to. Mně něco padlo, to je pro tebe karta. No. Tak jo, on ty tešky nabustěný, jo, že jsou vždycky kruplý a vždycky... Jo. To padlo to fajné. A special vantka. Zabarvení. Počkej, já budu muset vyložit asi. Nebo přeskládat spíš. Mám taky blbě. Jsem taky úplně nevyložil, jo.
Aha. A za chvíli. Jsi vyloženě nevyložil. Vyloženě jsem moc nevyložil, no. Barvy ti pak dám, jestli chceš. Byl jsem asi troje. Dobře, to je dobře. Nějaká speciální mapa. To byli. Už jsme tam byli? No, když na ní najedeš kruzorem a přidržíš alt, tak se ti ukáže, jestli máš komplít. Aha. Číhnu se rovnou. Jo, Atlas je Object Type, jasně. Když tak prodáme. Dobře, třeba po ní bude schánka, že jo? Promenáda, tu jsme ještě nebyli, výborně. Jo? Mapečka nám padla. Dobře. Jak se kouknu na ty challenge? Háčko. Dík. Někdy, když tak pomůžu udělat ty, co jsou jakoby recepty od obchodníků, tak... No, já to věci, když tak dám. Přemýšlím, co se tady děje. No, ten první, ten Peddler's Produce, číslo 1, tak ten ti pomůžu udělat. Passive skill trees. On item. On 3. 4, 5. Budu no, co dodělat. No, 4, 5. Jasně. To znamená, že musíme chodit ten bazmek. No, ale na té vantce to nějak nefunguje. Já mám 3 a teď dělám 4. Jo, jo, jasně. A... Třeba jednu. Open slot boxes, jo. Jo, to děláme teď. Jo, dobře. Tam máš právě ten unikátní a... Kruplý a vzácný. OK. Asi ven, ne? 32. Jo, jdeme ven. Jsi nějaký spací, přitom máš volno. Hmm.
Kolik dám plnou? To nevím, no. Já jsem dal brutal, tak... Ale je to čo? Jo, jde to. Ou. No dobrý, já jsem to vytek taky. Jo, jo, tenhle je zlej, tyjo, ten jeden jedinej. Jak zbytek byl úplně v klidu. Ten jeden lehnul. Druhý je rozpracovaný. Dobrý. Třikrát alchemy. Co to byla, tohle je osmička nebo? Tohle je šestka, ale nemáme ji, tak taky jdu. No, celku to jde, celku to šlape. Jsme přišli. Jo, já měl pocit, že tam je ještě slepá, tak nic, dobrý. Je tu ještě nějaký tapek. No, ale kde? Jo, já to mám to, že se tady bude vzít dvakrát občas. Aha. Jo, ty si to ani nemáš. Máš? Máš, když ta první várka vylezla normálně. Žebečka kudá nějak nestíhá. Ačku neskáče statečně operativ box, výborně. To by měly být starady. Recept, takže má, takže arena bude obližněj. Jo, hovno, arena, tady jsou rovnou ty psy takhle. Co je to za recept? Damage milionů.
Ale tady máš hideout totiž tak, jestli tenhle nemáš odemčený. No, kde? Už to vidím, jo. Hej. Battlescared hideout. Nevím. Čištino, ne? Uh-huh. A jdou ten locked. Tak můžeme uh-huh. rovnou ven. Uh-huh. A já si uklidím ty skarby. Uklid si tu chamrať. Tohle krop, teď to můžeme napadat. Tu mapu ti dám. Lidně to prejdem takhle. Uzi vystřelit, uvidíme. Ještě tak podívám, co by koštoval. Mm. Někdo šukal, aby věděl přesný název. Maelstrom of Chaos. Tři chaosky, no. No vidíš, to není špatný. Každý chaos dobrý. Máme rával. Hodím nějaký minus, ale jo, ten nám nevadí. Máš tam balo. Já vím. To bylo pal. Uh-huh. Palb. Malej ten, viděl jsi to? To byla malá kytava, viděl jsi to? Jo, on se tu objevuje. Občas jakoby má nějaká... nějaká příšera unikátní nebo žlutá vlastnost, že... No. Že v jeho přízni je, on se občas ukáže a sešle nějaký spell nebo něco. Jo, jsem čuměl, co? Jo, to se neměl vyhazovat, ale už to se bral. Jo. Ne, to bylo za barvu, víš, to je jedno. Ne, to se bral, to je to. Dobrý, dál. Dobrčkej. Good point. Tady se nesem jistý tím pointem. Vydrž, já se musím podívat do skill tree.
To má možná nesmysl. Padlo ti to? Vole, to snad není pravda. Jsi offline. No, já to nahodím za chvilku, když. No jasně, tady ten point tam nemá co dělat. On pak postupně vyndává a dává je jinam, víš? Tady budou dva. Jo. A vidíš, já to tady malinko nevím. Jo, on tam není, to mi jenom připadlo, že tam je. Tak je to dobrý. Jo, tohle je správně. Můžu. No, tak se pokni na mě. Počkej, já ti hodím port. Tak a vlez tam. Ten já nevidím. Ona je kolem map device. U map device, jo? Počkej, já tam, já jdu dovnitř. No, normální portály kolem map device, prostě do ní vlez, ty vole. Jo, já vlez. Nehledej v tom žádnej. No jasně, ale tak ty jsi říkal, že mi hodíš port. No, ale ten, jo? Ten je logicky napojený, vole, na ty portály tady, ne? Jo, to já nevím, chlapče. Tohle hraješ to poprvé. Jsi ve zbytečném stresu. Typek se hned ozval na tu mapu, ale nepřijímá inf, to je super, vole. Ale na tebe seru. Ajaj, míří je online. Ajajaj. Já jsem viděl, že to vycítí. Že někdo zapnul pávku. Ale máme tu breach a zároveň tady jsem bazmek. Armory, ten nemáme určitě. Výborně. Papka. Cemetery máme. Ty neuděláš ten... Jo, basmek? Udělám, ale tak... Jsem byl dobře rozjetej, víš? No, fuck. Nějaký tvrdáci, ne? Buď furt v pohybu. To je těžko, když vole custom spely. To se to lehko řekne. Dobrý, ne? Dopadlo to. No. Abych to... je vzal, ale nemám na ní místo, to jsou jakoby expící rukavky. Jo, tak já vezmu. Pro mlečkáře, víš. Z jeho vrch míří, zrovna nemůžu, kámo.
se budeme muset do té do trojité místnosti. Až doděláme mapu, jo? Jsi tam ještě nebo jsi šel do té druhé místnosti? Aha, tak už jsi tam šel. Já nevím, co s ním. A už je tady kluk jeden u šata. Já jsem říkal, že napřed doděláme mapu, víš, ale to už ty už jsi byl v tom. Ale proč máš to pavko udělaný tak, že pokaždý, když z něj vyskočíš, tak tě to kikne? No to jsem nechtěl to přepínat, no. Tebe to nekiklo, mě to kiklo. No proto říkám, proč máš to pávku udělení, takže tě to vždycky kikne. Nevím, to není problém pávka. Když vyskočíš do Windowsu. Podle mě nějaký anti-cheat nebo něco takového. Tak hele, unikátní mapa. Mám ji tu. No, ale až dokončíme tady kostu, kde teďka jsme. Počkáš se, až dokončíme tohle, já si potom ještě skočím na cigáro. A potom, spustíme další stream. Domluvte se co a jak, poschánějte si věci. Chráníte si věci, tak to já udělám nějaký nekalý obchody. No, brácha, ty taky, já ti dám ten exalt a dám ti chaosy, co mám. Než se vrátím, abyste toto a začneme normálně od celý, jo? Ale pak už pojedeme non-stop. No, od celý, tak to asi nejdřív skočím asi do zpěšky teda. Klidně, jo? Protože... A to vždycky do toho dostávám pojeb, vole, když se dostupovat vole po desátej, vole, že všechny ruším. Jdu na tu kontrolu s tou Haxnou. Potřeboval bych dojít na ten přepis toho auta, jo.
Cool Glows. Barvy, super. Já jsem, vole, nebyl blbej, vole, já jsem prostě měl blbej loot filter, že jo? Já vidím všechno krásně, jak to ukazuje. Za co jsou barvy, za co je tohle a tamto. Dobrý, můžeme odsaď vypadnout. Něco někomu padlo, nějakému parchantovi. Ne, ne, ne. Prosím tě, máš někde ten armor, jak má takový ty chlupatý ramena? A. To? Jo. S takovou kožešinovým limcem. Co má dělat ten armor? Bylo to, myslím, pro dýkaře. No, na co ho potřebuješ? No, někomu nám pad, vole, jestli ho něj nemáš. Za šest pointů se kupuje transfer na skiny, že jo? A já předělám skin toho brnění, co mám na sobě, na jiný. No, ale... To brnění tě budeme měnit a tak si za 6 pointů budeš kupovat další. No, by já ho mám, aha. No ne, tak já počkám, až se teda vymění, no. Takže jako všechno vybavení se ke konci bude měnit, aby si mohl nosit endgame. Jako nemá cenu moc kupovat, tak takovýhle kraviny. Jako měl radost, aby jsem to takhle zhanil? Ani jsi mi nezhanil. Já na tohle jsem kurva. Ale no, tak jako to je pravda, ale nic mi nezhanil. Aha, tak ono se mi nelíbí, tak nic. Já jsem ho zkoušel. Dobrý, no. Unerve. To je, když někdo něco urve, ale slovensky. Viď? Máš, Honzo, translator v mozku? No, a nechci, že někoho znepokojíš, no. Já mám... Vynervovat, vylekat. Já mám především 41 nerozdaných Atlas pointů, jo. To se pro někoho rozdej. Ty stejně nedáváš mapy. No, akorát, že jsem mi dneska hoďku dával, víš? Aha. No tak si jsi měl podle někoho dát, najdeš ale si to na netu. Ale já jsem na to hloupej, vole. To jsi mi měl ty poslat. Ale jak si najdeš na netu? Ne, no. Někoho mu pošli, ono je to, ty Atlasy docela věda, jako. Někomu tam šlehni, ať ho kopíruje, to je jednodušší. Úplně nejlepší by bylo, kdyby si mu tam dal třeba ty hejsty, aby někdo z nás měl hejsty. Dobrý, tak dámy a pánové, prozatím vypínáme a začneme od celý, jo? Já si myslím, že my hejsty asi moc chodit nebudem. Ne?